Já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme kariéru hráče IFC24 a hrajeme proti celkem spadlý tu koš. No ale co to je za tým, tyjo? And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say. I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson. What we have coming up for you is live action from the Pro League. Stuart, what are you expecting to see? Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield would be the team that controls the flow of the game. And that, for me, is the area that's key today. My super. And this is how the hosts will begin the game today. Zatím hraju počkat, to je nějaký Al-Nasser. Al-Nasser? Jenže, počkat. Mr. Al-Nasser, tak to je nějaký Al-Nasser. Haraj! Solista jeden. Máme rohy, tak ne. Musím být v obraně. Nemusím si dělat pozici, nebo to hra. Mě prostě nepustí, bo oni nebrání vůbec. Zahraj dozadu, bo ty mě neuděláš. Zahraj. Krásný gol jsem tam dal. Well, just look how exposed the keeper is. He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say. Počkat, protože já jsem nežal skýp, já jsem si to trochu zamyslel. Musíme rychle, bo to asi nestihneme celý zápas. Nahraj, nahraj, pojď, já ti nahraju zpátky. Solista. Já jsem trošku aj nahrávat. Dobre, ale teď si vybojuju. And the referee blows the whistle. It is a free kick. To byl foul nebo co? Al Ghanem. Cristiano Ronaldo, one of the greatest players of the current era, and you'd have to imagine, Stuart, he's going to have some sort of role to play in this one. Well, the stats tell you everything. He's a top-class striker. Even when he's having a quiet game, he can still pop with a goal, as we may well see today. Rychle vzít míč. Mateus. Well, beating his opponent. But stout defending when it mattered. Doprčic. Wonderful block. Opportunity missed. Ten golman má takové štěstí, že to neletělo na obránu, jinak... Ježiš, co to tam chytá? Jo a Pedro. Huh. Ronaldo je solista, nahraj. Solisto jeden, já bych to dal. Já bych ti, kdybys mi nahrál, tak ti nahraju hned zpět. To je blázen. Jako 3 minuty a teprve 24 minut, no. Jedu. Boom. Well, it came to nothing in the end. Naraj. Otavio. Here's Ronaldo. Co to bylo? Ronaldo. Good tackle. Tak bereš to? Ronaldo. On se tady s Ronaldem nahrává, ne? Tomu já utíkám, jak můžu. Well, not to be in terms of the counter attack. How can he take them on and beat them?
And the ball sailing over everyone in the center. Jak dobrý nápad, a dal mi to červeně. Nahraj. Brozovic. Has eyes for goal. Oh, dealt with by the goalkeeper. Já se vracím na pozici, jo? Dobrý. Já jsem nahrál, já se to nemůžu. To je satanismus. Fauly, ne? Nebyly? Jemo, nemůžu být všude. No, polovina. Nebo prostě... Polovina zápasu už je za námi a my jsme to točili 6 minut. No jedem, tak. So back underway and an intriguing second half in prospect. Hej, můžete jim tež brát míč? Tady nemůžu být všude. Pobíhám jak blázen, ty vogo. Bych potřeboval do toho týmu vzít nějakého Sergio Ramosa. Otavio. Well, doesn't have to do it on his own. Berto, nahraj. And it's opening up. And a goal this time. Se divím, že vůbec trefil jako tu bránu, ten týpek. Three goals without reply. Ještě Černoch. To příště už mu nebudu nahrávat takovému Černoškovi. A jedu. Nabrat sprint jak Mbappé. Tak nic. Spaunovali mě. Čistý. And credit is due for that good piece of defending. There's been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart. To dělám já vždycky, když hraju fotbal třeba na tréninku. No tak vždycky dělám toto. Takovou tu kličku do zádu. Jak se to prostě děláte pravou nohou do zádu. A tak si to posunete. Jakoby. Tak a tak. Teď jako se mi to nepovedlo. Dobrá, musím více nahrávat. Medran. Čistý. Dobrý, čistý to bylo. Mateus. Oh, chance perhaps. Able to close down the shot. Abdul Rahman Gharib. Ne, nahraj. Going well. Oh, that's really high class goalkeeping. But now it grinds to a halt because the flag has been raised. And it is a booking, Stuart. And we can see that one coming a mile away. Well, he's been warned, so no complaints really. A teď jsem nic neudělal. Nebo jsem možná něco uměl zmáčknout. Abdullah Al-Khaibari. No, kde jsi to nahrál? Well, they kept their shape defensively. Job done for now. Slabá přihrávka byla. They just cannot seem to keep possession today. No, tohle jsi to. Přesně tak? No, tak tohle jsi to dělám pořád. Aha, tam nikdo nebyl. Pojď, nahraj. Hej, tak Ronaldo. Hej, to bylo! Jak dlouho točíme? 9 minut. Jdu to dohrát.
Nahraj! A dej Ronaldovi, pojď. A dej gol, pojď. Zase ten Al-Khabari, ty vogo. Dobré, musím dát gol, abych byl lepší jak on. Bo černošek. Proč mi přijde, že odešel Ronaldo? Ne, je to teda druhý. Super, mám červenou kartu. Ty vogo. Ne. Ach jo. Prostě 4-0 to skončilo. GG bro. Takže dneska to dopadlo takhle. Nevím, jestli trenér je úplně nadšený, že jsem jako udělal červenou kartu, ale jo. Nevadí mu to. Příští zápas. Aha. 33 gólů. 8 zápasů. Ty vogo. O! Země Česká republika zveřejnila soupisku pro akci Mezinárodní přátelé. Počkej. Šik, Hložek. Vím, že to je Šik, Hložek, nebo... Jenže pak ty ostatní už nevím. To je asi souč. Já fakt nevím. Česká republika. Ale já chci hrát za Českou republiku, já jsem Čech. No tak, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a zatím čau. Jdu se najíst, konečně. Co to melu za stylogo? Ještě to zase budu muset vydat, zase stříhat a tak dále, to prčí.